Já vás zdravím, přátelé, ukážu vám dneska naši kvočnu, která se snaží vysedět nějaký vajíčka, nějaký slepičky. A ještě je rozsvítím, ať vidí. Takový krásný vajíčka. Podíváme, jestli tam něco je ve vajíčkách. Papej, holka, papej. Jsou to vajíčka sebritky a nějaký domácí vajíčka. Tak se podíváme, co tam je. Vypadá na to, že tam nic není. Je to prázdné vajíčko. Asi další prázdné vajíčko. Nic tam není. Tam v tom vajíčku je. Je tam. Hejbe se. Hejbe se, hele, hejbe se. Hejbe se. Je tam život. Je tam život. Je tam kuřátko. A zase prázdné vajíčko. Prázdné vajíčko. A další prázdné vajíčko. No, tam taky nic není. Není tam nic. Není prázdné vajíčko. Tam je život. Tam se hejbe. Hejbe se. Tam bude kuřátko. Kuřátko bude. A poslední je taky prázdné vajíčko. Tak budeme mít 2 kuřátka. Nedá se nic dělat. Škoda. Ale mám další vajíčka v inkubátoru a za pár dní ji dám kuřátka. Kuřátka pro naši maменku. Já budu mít hodně kuřátek. Ale to vám ukážu až v dalším videu. Tak papa, a těším se na kuřátka, na malé prcky.